No a v rámci téhle konference, která bude probíhat tři dny, tak máme víc jak 30 přednášejících a hostů z celého světa, takže nejen z České republiky, i ze zahraničí. A speciálně pro vás, přátelé, pro vás diváky cesty k sobě, tak máme, máme slevový kód, který když zadáte při nákupu vstupenky a napíšete tam cesty k sobě velkými písmenama dohromady jako jedno slovo, tak máte od nás slevu. A co si myslím, že je úplně super a s čeho mám obrovskou radost, protože spolupracujeme s cesty v sobě, tak mám radost a doufám, že to vyjde, že Alžběta Šorfová po dlouhé době bude přednášet a bude přednášet na naší konferenci, za což moc Alžbětku děkuju za tuhle nabídku a dali jsme to tam na poslední chvíli. A vlastně ty si ten třicátý do toho, já jsem si uvědomil, že jsem vlastně měl 29 přednášejících a z toho je to přesně 30.